nejsem sám. Já přijdu s Tondou, který pije. A pro flašku vína se i zabije. Ale to ještě není vše. Ale nikdy nepůjde do kvína, nežli Kde? Nyní 10:00. Když spatná směna vždy začíná. Routující mechanik. Ale jsou časy, kdy i dobré směny začínají. A tehdy se všichni strojníci dobře mají. Do kantýny chodí na své kávičky. Vzpomínají na své krásné lásičky, které na ně doma vždycky čekají. Když oni přijedou, tak srdcem plesají. Ano, svatá, ano. První, poslední pro ně dělají. Proto ty moři se vždycky liskají. Náčelníci vždycky pijou Kronenberg. Od indiánů. A plesají. Jistě. Ano, svatá, ano. Zítra přijde ráno, kdy já vezmu do ruky svůj hák a povím, tam je Jamap. Jo, a to já náhle beru zbíječku. A říkám si, tohle všechno stojí za dračku. Proč vlastně tu tohle děláme? Vždyť my na tu práci čekáme. My tu práci rádi máme. Bez ní už žít nemůžeme. A proto se vždycky rádi všichni napijeme. A bez toho pití bychom to nezvládli. A bez toho pití žít nemůžeme. A proto, svatý Antoníne, Se teď skleničku napijeme. vína si dopřejeme. A proto teď půjdeme do kuchyně. A Ne. Kde A už není moje ožerem tchýně? se jak ty svině. Já jsem chtěl říct, ne, nespijem se jak ty svině. Ale krásně se podíváme po červeném víně. Kde už není moje tchýně?